Čau lidi, ochutnáme makronku. Jako je nejlepší, ale z 10 z 10. A já teď ochutnám. Asi pistáciová, citronová, jahodová a tohle to asi bude, já nevím. Tak ochutnám. Je to hodně dobrý. Asi tohle to bude jahodová. Malina asi. Ale vůbec to není špatný. Teď ochutnáme nějakou neznámou chuť. Tady to bych řekl, to je pistácie. Tak kdo ochutná první, jo? Je strašně dobrá. Jako... Ale taky byste si říkali, co to je, tak jsou to makronky. Nevím, no. Zvláštní chuť, ale 9 z 10 dávám. Taková taky zvláštní chuť. Ale cítím v tom nějakou divnou chuť, ale dávám tomu 9 z 10. Já to je taky 9. Teď to bude citronová. Jo, to bude, já tam cítím perník, přísahám. Ochutnám to. Citron. 10 z 10, já citron miluju. Sedí tam taky citron. Hodně jako kyselý. Kolik to hodnotíš? Dávám tomu 10 z 10. Okay. Teď to bude jahodová. Asi. Nebo jahodová, nebo malina, nevím. Když to byla malina, bych cítil. Ale dám se na půlku. Vychutáme naraz. No. Jahoda tam jde cítit. Cítím tam. Já tam cítím dračí ovoce. Ne, necítím. Jo, jahoda. 10 z 10. Co to je? Já taky z 10 z 10. Takže to by bylo všechno. Dejte like a odběr. A uvidíme se u dalšího videa. Takže čau, dejte like a odběr.